Tak a takhle začíná naše cesta. 8 hodin večer na Florenci v neděli. Ano, jsou právě 4 hodiny a my jsme přijeli na nádraží. My jsme tady půl hodiny. Jsme se najedli. Petr si vzal Tatranku. Všude pusto a prázdno. Potkali jsme jednoho slovanského bratra. Tak už jsme v Berlíně a začínáme se seznamovat s krásami města. Tak zatím je 6 hodin ráno a jsme v očekávání příštího, ale jak sledujeme, tak jsme na správných místech. Tady se blížíme k pomníku homosexuálů umučených za druhé světové války v koncentračních táborech.
A teď na úplně jiném místě Berlína. Tak teďka nevím, jestli je to označení pana domácího, nebo to patří tady k tomu krámu. Tady se podíváme až na Berlínskou věž. 365 metrů měří. Vzadu je radnice. Opět obdivujeme krásy města. Ano, a tady jsou naši dva bratři. Stále ve zdraví a při síle. Thank you.
jméno a tady je Michael Jackson. Nese celé velikosti. Tamhle je velký Petr Šístek. Mohlo něco naskytnout.
zastavili v Berlíně. Je to na 30 hodin a je to proto, aby jsme nemuseli jezdit na černo a bát se, kdo nás bude chytit. Takže jsme nasedli do vlaku a odjeli do Postupimi. A zatímco nám běží permanentka, tak jezdíme po Postupimi tramvají na černo. Tak to se může stát jenom nám. Tak kde bychom se najedli? Takže po dobrý večeři, která byla nadobyčej levná, nadobyčej bohatá, jsme se vydali na letiště Tegel, který je na naše poměry opravdu veliký, ale bohužel tady nebyl velký provoz, ani žádný pěkný letadla jsme veliký neviděli. Ale myslím, že je to i tak zajímavý. Tak je půl jedný a my jsme prožili další den v Berlíně. Teď čekáme na autobus náš. No ty autobusy jsou zajímavý, dvoupatrový, no. No je tady kolem nás spousta lidí. Jsem to viděl. Je to tam. Už jsi spokojený, že jsme v Batráku? Ano. Ano, konečně.
Ale je to v noci. Cože? Je to v noci, kdy nic nevidím. No tak, lidi, teď pokračujem teda, ale byste netušili, nepřečíc, ono to není vůbec zaostřený, to byste netušili, co se nám přihodilo teďka. Teď už jsme snad opravdu v civilizaci, pomalu. Odvez nás autobus úplně někam jinam. Teď je tak před 1 hodinou v noci. My teprve docházíme k prvním světlům, po asi 3 kilometrech pěšky s temnělou lesní cestou, silnicí, teda bez světel naprosto. No tak jsme si zajeli autobusem prostě, to jsme si teda pomohli. To jsme si pomohli teda, Petře, to ti děkuju za ten vyhlídkovej let. Já ti za něj nemůžu, já ti přeci za něj nemůžu. Ty jsi to vypnul. Že je to vypnutý, já. Tak to tam není slyšet, to moje ještě. Ale je. Takže teďka se dáme doprava, že? No, můžeš doprava, já nám tady zastaví. Má červeno. Teď můžeš vyprávět.